Ahoj, jsem Andrea a budu vám říkat vtipy o Bebíčkovi. Tak mám třeba 3 pro začátek. Pan učitel vysvětluje žákům. Tak děti, co se stane, když se zvířátku narodí miminko? No přece kráva se okraví, kočka se okotí. Co bys řekla třeba ty, Maruško? Holčička povídá. Slepička se oslepičí. Výborně, pochválí kantor. Přihlásí se Pepíček a říká, prosím, a žralok se ožral. Tak to je dobrý. Učitelka nakreslila na tabuli jablko a ptá se děti, co jsem to nakreslila? Přihlásí se Pepíček. Prdel. Učitelka se rozplakala a vyběhla ze třídy. Za chvíli do učebny vkročí ředitel a křičí, proč jste učitelku dohnali k slzám a proč na tabuli nakreslila ta prdel? No, tak to je taky dobrý. Tak ještě jeden. Třeba tenhle. Na hodině se ptá paní učitelka. Pepíčku, jak bys dokázal, že je země kulatá? Nějak, já to netvrdil. No dobře, tak jo. Tak příště vám budu říkat vtipy o blondýnách. Díky. Ahoj.